už je, co vidím za tebou. Ten výběr. Ale že ani na to je docela jako. Ty se večer i bojíš mě, se na mě koukáš. Ne, ne. Nekoukej tak na mě, se tě bojím, ne, v tom stínu. To si děláš, srandu. Tak tohle epic. Je můj bagel. Kostým party. Vítejte u dnešních NYC Diaries. Tentokrát docela tak jako zajímavě vyrážíme po tmě, začínáme vlastně video. Není ráno, je večer a je to z toho důvodu, že dnešní video bude trošku spooky. Vyrážíme na halloweenský shopping! Takže já se jdu splnit tady sen. V New Yorku nemyslím, je to tak všude, ale tady je strašně moc volných velkých obchodních prostorů, které jsou přes rok vždycky prázdný. A já jsem si říkala, ty krásu na takhle skvělý lokalitě, úplně prostě jako prázdný obchod. A já jsem se až teďko dozvěděla, že oni si to vlastně pronajímají vždycky jako nárazově. A například teďko v těch prázdných prostorách je obrovský halloweenský store. Předpokládám, že možná na Vánoce tam budou vánoční věci, ale teď jsou tam kostýmy. Takže se jdeme podívat, budeme shopovat společně. Kdyby vám připadal divný ten zvuk, tak je to tím, že jsem ztratil mikrofon. Ale ne, protože že bude v pohodě i takhle z té kamery, no. Prostě jsem ztratil mikrofon, chápete to, a úplně jsem jako byl na sebe fakt naštvaný, protože je to $100. Ten kód, všichni. Ano, vracíme vám zpátky kód NYC15, neboli NIC15. To ti načte 15% slevu na veškerou moji kosmetiku. Ano, je to pořád kód jenom tady pro vás na YouTube, je to prostě pro vás tady pro naši YouTube komunitu. Takže vy, fanoušci, byste měli takový malý dáreček, tak můžete využít kód NIC15. Takový. nanocofaniany.com. Pro vás deníkáře. Co jste tady s náma takhle? Já se hrozně těším, jak to bude vypadat. Aneška se těší, já jsem zvědavý, co tam bude teda. Jsem zvědavý, protože to je obrovský a už jsem kolem toho procházel několikrát a vždycky si říkám, ty, a co to tam má? My vlastně jakoby jdeme reálně sehnat věci. My scháníme ideálně kostým pro Brooklyna, protože my chceme jít na, jak se říká, Pumpkin Fest. A je to ne jako pumpkin jako dýně, ale pumpkin jako papí jsou štěňátka. A je to tady v jednom parku, ono se to dělá v každém parku, i v Central Parku prej to je. Takže uvidíme, okay, na jaký budeme. A je to prostě jednoduše soutěž o nejlepší kostým u psu. Ne u lidí, ale u psu. A strašně moc lidí ty kostýmy vyrábí ručně, což my se s tím teda dělat nebudeme, ale a my totiž nebudeme ani soutěžit s Bručou, on to moc nemá rád, tak něco jednoduchého mu chci sehnat. Ale spíš tam budeme to natočit, protože myslím, že to bude úplně skvělý. A mimochodem je vtipný, že já už to mám naplánovaný hrozně dlouho. Kolikátýho to je? A ten tady ve Fortitudo je 26. Ale víš, co je vtipný, že mi hrozně moc lidí posílalo do DMka tyhle ty videa s těma pejskama, ne? Jo, mě taky prej. To by bylo fajn tam mít a já už, I know, my už víme. Máme to v plánu. A samozřejmě scháníme kostýmy nějaký vtipný pro nás dva. Teď my ještě nemáme úplně jistý, za co chceme jít. Zároveň já bych chtěla, aby jsme měli kostým, který bude mečovat. To jako ani couple. Ne, já bych chtěl jít jakoby třeba za Aragorna. Tak tím pádem já bych šla za toho, Lord of the Rings. Já bych šla za elfa, nebo za, za hobita. Já bych strašně chtěl jít za rytíře, nevím proč. No a když já půjdu třeba za Bellatrix nebo Lenku z Harryho Pottera, tak ty bys šel za Voldemorta. Voldemorta, jako ten Voldemort nejde ke mně moc, ne, to spíš za Hagrida. Jako Hagrid bych byl dobrý, ne? Teď Hagrid měl třeba přes 2 metry. Co tím jako chci říct? Jakože bys byl hobití Hagrid. Hobití Hagrid, to vleteš Pána prstenu a Harryho Pottera jako do jednoho. Tak to nepotřebuji kostým aspoň. To jenom sundám boty a jdu. Se blížíme. Tady tohle ani není graffiti, tohle umění na stěně jsem vám chtěla natočit už hodně dlouho, protože já jsem tady procházela, když to tady začali teprve načrtávat. A přísahám bohu, že tohle malovali třeba 15-letý teenageři. Jakože od školy bylo vidět, že to je jako domluvený, naplánovaný, fakt nádherný. Musím říct, že tohle je krása. Já už něco vidím za tebou. Party center. Halloween. Thursday. Koukněte na to. Je to obrácený, že? Je
31. měsíc, ten neexistuje. Jo, oni mají obrácené datumy, no, 31.10. Tak tady je jakoby první a tohleto je tady celoročně a to je spíš teda na oslavy a já teda mám zamířeno spíš do toho druhýho, ten se jmenuje Spirit Halloween a ten vypadá úplně epicky, hele. Já jsem mám asi košík. Tak jakože já myslím, že tady budou jenom jako kostýmy. Oni tady mají nádherný jako šperky. Tak to máš to. Billy Wonka za $10. Holky, já to musím mít ukázat vám aspoň takhle. Holky, je to musím ukázat vám, já spíš tam vidím rozparovače. Zaostřený. Ano, ano. Ty jsou za $8. Ty jsou hrozně hezký. Tak na to se kouknu potom. Tohle je mega cool. Hele, to je it. Že jo? Ten mega creepy. A tohle je skvělý. Marý, to děsivý. A tvůj bráv, ty se mi líbí. Hele, a tady je z toho, od Tima Bartna. To je mrtvá nevěsta od Tima Bartna. Jo, a tady hned vedle je jako Chucky. Jo, Chucky. No. Ale Bride of Chucky, to je jako jeho nevěsta. Hele. Jenom z toho, z těch prvních pohledů, co jsem se koukala, tak musím říct, že já jsem úplně v šoku, jak jako kvalitně všechny ty kostýmy vypadají, co tady prodávají a jsou v průměru, když jsem se koukala, tak jsou třeba za $50 v průměru, jo, což mi přijde docela dobrý. Ten výběr, to je neuvěřitelný, to jako v Česku máme asi taky na kostýmy takový ty speciálky, ale tady to máš na každém rohu a úplně ultra kvalitní, obrovský halloweenský story jako tohle, to je úplně jako neuvěřitelné. Ani, zkusíš si to. Tohle. Mm-hmm. A to je čas, já neznám horory, z čeho to zase tohle? Gryffindor. Mára, tady mám toho Harryho Pottera. Tam máš koště. Děláš si srandu, já můžu a Braila. Lenka Lásko Radová, jen $13. To je něco pro tebe, vej. Tady máš tu kravatu na to. Hele. Tady jsi za Hufflepuff, Gryffindor. Ty si můžeš vybrat i jakoby... Jaký Zmiozo. To je hodně dobrý. Zmiozo, to je hodně dobrý. Ta kravata mi přijde teda jako dost cool. Že jo? Jo. Ale žádný na to, to je docela jako kvalitní. To je normální kravata. Prostě normální kravata. Jenom jako s motivem Gryffindoru. A tak u nás to je vždycky z těch tady máš teda... látek. Na druhé straně tady máš jako Chuckyho. Ten je teda ale jako přísnej, no. Proč je ten Chucky tak populární? Může to mi to někdo vysvětlit? Tohle úplně ne. Ježíš, tak to by se potkal takhle vidět. Takhle mě potkat? No. Ten Glenn je ještě takový strašidelný. Ježíši, to vypadá trošku spíš jak Gloom než Glenn. Ale není tak, tenhle není skoro tak strašidelný. Asi vyhodit. Tenhle ten je Jen asi... Na ty se večer i bojíš mě? Se na mě koukáš? Ne, ne. Říká, nekoukej tak na mě, se tě bojím, ne, v tom stínu. Tohle to já musím vysvětlit. Znáte takový ten pocit, když koukáte na někoho dlouho ve tmě a tak dlouho na ně koukáte, až se mu začne deformovat obličej? Tak to je to přesně, nevím, čeho se bojím mluvíš. A o čem mluvím. Nikdy když večer prostě na někoho koukáš a najednou se mu začne tak jako deformovat obličej, tak to je ono. To je ono. Mně se líbí, že tady zároveň mají jako tu masku, ale mají tady i k tomu ty, že jo? Ty doplňky, to, že jo? Přesně, no. Jako promiň, ty obří nůžky jsou hodně hustý. No a teďkon samozřejmě nejpopulárnější asi Beetlejuice, protože teďkon vyšla dvojka pokračování po strašně dlouhý době a máš tady k tomu právě kostýmy. Akorát já se teda přiznám, já jsem Beetlejuice ještě neviděla, jo? Já mám v plánu jít na Beetlejuice na dvojku do kina, ještě bych to chtěla stihnout, ale předtím chci vidět jedničku, já se přiznám, jsem tu jedničku nikdy neviděla a je to prej must have na Halloweena, takže chci se podívat nejdřív na jedničku, až pak na tu dvojku. Ti ukázat, tohle je z krotitelů duchů. A tohle koukej, jak je to cool, ne? To si děláš, srandu! Takže když chodí a hledá toho ducha. A tamhle mají přímo i ten batohy. Děláš si srandu, to je z těch Ghostbusters. No tak tohle, vysílačka. Hele, ale ten Tim Burton, koukám, že je tady taky hodně oblíbený. Tak tohle, koukni třpitivej Jack Skeleton z toho, Nightmare Before Christmas, miluju. Nebojte. Jak se to třpití, tak tohle je nádherný.
Tohle je fakt krásný. Tohle je strašně strašidelný. To je cool, ale jako mega. Tohle má skuketiny. Marie. Tak tohle je strašný. Váro, tohle je rozdíl. A jenom abych jsem ještě dořekla, že kdo chce být úplně do detailu, tak tu máš takhle doplňky. Tady máš nalepovací nehty, tady k tomu máš takhle i bílou barvu, černou rtěnku. To je prostě úplně bomba. Máš tady dokonce ještě jiný nehty na výběr. To je pecka. Okay. Jak jsme říkali, že to má jako vyladěný. Tak to. Mari, tady je to úplně... Takový creepy, spooky, kreativní. Jako čekal jsem všechno, ale asi tohle fakt ne, že to bude takhle hodně propracovaný. A pro velký fanatiky, to nemůžu vyzkoušet. To je popcornovací gun, popcorn gun. Kolik tohle stojí třeba? $100 A tak to jde zase na to, jak je to hodně propracovaný. Co to je? To je právě něco jak mimozemštěna dýně zároveň. Tak to je strašný. Tak to vidět v tom oku, jenom to obočí, ne? Tak tohle je rozdý. Co to za kraje? What's up? Vítám vás u dnešních NYC Diaries. Tohle mít celou noc, tak člověk se u toho hrozně spotí, že jo? No to nejdá, to se nedá nosit. Tady další, zase Tim Burton, ta mrtvá nevěsta. Ježíš, ale boj, tohle je hrozně hezký. Paruku zase můžeš koupit tady. A máš k tomu i takhle ty návleky. Ježíš, to je skvělý. K tomu koupíš fakt všechno. Tak co máme tady v téhle uličce? To je nějaký hokus pokus, tohle mě láká. Ježíš, hokus pokus. Tak to je pecka. Máme tady naší uličku, Marie. Špatné. No počkej, my to musíme říct, tady je normálně, tady máš převleky jako Pokémon. To už jsme viděli v Targetu. Tyhle tam nebyly. Ale tohle je cool a ne jako. Ten Ashe je cool. Mori, za to bychom mohli jít spolu. Za Ashe a Ashe? Jo. Ale za Ashe bych mohl jít, Ani. To bys mohl jít. Ty bys šel za Ashe a ty sbíráš přece to Charizardy, tak já bych šel za Charizarda. Tak. To je dobrý nápad. Dobrý. Že bychom k sobě ladili. Hele jo, takhle to vypadá. Dolážku. To se mi i líbí, do Prahy se správná. Ježiši, já bych mohla jít za Eevee. Ta Eevee je roztomilá, ne? To je dobrá, no. Že jo. Máš jako to šatičky. No akorát, víš, co se mi na tom jakoby Gengarovi a třeba na tom Charizardovi tak nelíbí, než kostým, je to spíš jak takový ty One Piece pyžámka. Pomalu, víš, že třeba tohle je fakt kostým, tady ten Ash. Jo, jo, ten vypadá. Ale tady tohleto, to je jak takový pyžamo, takový ten One Piece, no. To není tak jo. Unikátní. Kdyby si k tomu vzal ještě nějaký pokeball. No tak epic, že jo. Hele, tady jo, máme všechno s Jokerem, tady je. Ale taky jako kostým Jokera není počkat. Jo, no. A ještě víš co, tak jak je to vyfocený, tak to fakt vypadá. Ty máš lepší takový sáčko, kdyby člověk chtěl. Mě zajímá, jestli tam je ta maska. Squid Game. Je tam. Je tam ta maska. To je taky dobrý. Hele, víš, co mi přijde vtipný? Že můžeš jít tady za tu, jak se tomu říká, voskovku. A nemůžeš jít za banána z Fortniteu. Fortnite banán, tak to je dobrý. Patrik, kdyby tady s náma byl. To jo, to by šel asi Paťas, veď. Zde. Jako za hráče prostě Squid Game, víš, co jdeš. To mi přijde super, ale třeba nejsem tak úplně jako ultra fanoušek, takže já chci za něco, co mě fakt jako baví. Počkej. Tady ale mám něco, co by mě mohlo bavit. Já miluji úžasňákovi. Ale nevím, jestli bych chtěla být v takhle úplném oblečku na Halloweena. To by jsme v tom vypadali docela vtipně, viď? Asi jo, no. Tak to asi ne. Hele, Mimoně! Flintstoni. Já jsem teď objevila asi něco, co se líbí mně. Já vím, že bych měla jít správně za něco šíleného, co někdo od mě nečeká, ale vy jste prostě líbí. Kostým Barbie! Jak byl ten film, to bys že? Ale měla, ty jak seš i růžová. Tady můžeš jít takhle, jakože máš celou overall. Nebo tady máš, tady mně se líbí nejc, ale ta cowboy. Ale bych k tomu pak potřebovala automaticky i ten klobouk, že jo? Pěkný. Budeme sbírat tipy. A co kdybychom se domluvili, že jim to vlastně jako neřekneme, co jsme si nakonec vybrali. A bude to překvapení pak na Instači nebo ve já videu. Já jsem přesně tohle jsem chtěla říct, že... Pojďme to neříkat, necháme to fakt jako překvapko pro vás. Uvidíte to na Instagramu.
A co když někdo nemá Instagram? Tady no. Na YouTube, jak máme komunitu. Marítě, dej. Já to těžký tě natáčet a koukat se na ty věci. Ale nekoukej se teď na věci. Lára mě točí. To je těžký se nekoukat. A já něco říkám na kameru, já úplně a Mára. No. Já jsem jenom chtěla říct, že přidáme fotky, když tak i na YouTube komunitu, kdo nemáte Instagram, tak myslíme na vás, ale nechte se překvapit na Halloween. Nebo něco málo před Halloweenem. Uvidíme. Koukej, tohle by bylo dobrý. Víte ty mimozemšťánky. A tady máme celou sekci Mimoňů. Jakože máš i tu čelenku mimoňovskou, to je geniální. Já bych si chtěla tak strašně zkusit ty brýle, když by to bylo vtipný. Ještě oni mají fakt vypouklý tady tohleto, to je geniální. Ty tu máš i ty ručičky. Geniální. Půjdeme za to? Za mimoňu nejdu. Na to bys mohl jít takhle za grula? Nechci mít plastovou věc na hlavě. A já bych šla. A koukně, jak to vypadá dobře. Hele. Tohle je jako batoh, prosím vás, jo? Chceš jít za hot Cheetos? To je vtipný, ne? Jakože můžeš jít za hot Cheetos. A přijde mi hodně dobrý i jakoby pro holku, že mají i jako hot outfit, jako hot Cheetos. Mm. Takže to máš jako úplný, že to vypadá dobře, takový sexy. Já asi bych mohl jít tady za opici. To je, prosím vás, celo King Kong oblek. Za párek, to je creepy. Strašný. Já jsem si chtěla zrovna ukázat, že je tohleto creepy, jako jít za mimino, ale tohle, no, tohle je, jako je. To je fakt strašný. Mají South Park, za Billy Kennyho. Nebo můžete jít rovnou za hrudky u prdky. Přijde mi vtipný, že můžeš jít za toho Boba Rosa. To je ten známý malíř tady. Takhle jako on. A máš k tomu normálně i tu paletu se štěnce. A tady máš jeho afro s tím. Sama, tak víš, co je tohle, Aneško? To je na hněv. Takže ty jdeš na jako příšerka z SRO a ještě to máš i jako kabelku, chápeš? Do toho si dáš věci. Geniální. Ty to je skvělý. 25. Tady je to tolik pavod. A my jsme přehlídli úplně záchotaný. Koukej. Okay. Ježíš, tak to je skvělý. To jsou všechno ty inflatables, to jsou, tohle ne? Jsou ty nafukovací, no. Sexy seržant. Ne, ježíš, to máš jako že jak šiltovku. Ježíš, a to máš jako s muletem. Tiger, no, ale King. Tiger King? Proč já se to mám nadá, když já už vlasy mám, tak to není moc jako vtipný. Prosím, nejmej se to ty. No, ona tak šiltovka. Ne? Ploňatý dlouhý vlasy by ti asi moc neslušely. Nebo, tak tohle je divný, Marie, prosím, nedělej to. Vypadáš jak nějaký creepák. Jo, to jsi jako Trump supporter, ne? Miracle. Marie. Na. Tak na. Jak na? No to na. To necháváme, to já neberu, jako. Ne? Na. Aha, já myslela, že se ti tak líbilo. Já nevím, jestli si to pamatuješ, ale tohle to jsem měla doma a za to jsme jednou šli. Jo. Pamatuješ si to? Peanut butter, ne, ty si jenom jakoby toast. Peanut butter jelly. A jo, já jsem šla jenom za toast peanut butter. Takhle dva dohromady dávají větší smysl, že jo, tady v Americe. Počkej, tady je Shrek, já miluji Shreka. Chceš jít za Shreka? Ježíš, tak tahleta čelenka. To jako pochvala, nebo... Ne, jako já bych šla za Fionu. Kdyby to mělo být pravdivý, tak ty jdeš za Shreka a já spíš za toho oslíka, než za Fionu, jak furt mluvím, že jo? Teď vůbec nechápu, jak to na to jako přišla. Vy to pochopíte, on to nepochopil. Normálně ta korunka je kovová, to je fakt krásná, normálně kovová, fakt kvalitní. A je tady k tomu i ten necklace. Ježiš, pek. Ceně nepamatuju, že tam bylo. A všechno to je jakoby jako kvalitně udělaný. Ježiš, tak Lord Farquaad. V jednu dobu si měl normálně takovýhle účest, že bys ani nepotřeboval tu paruku. Jakoby na tohle, to je hustý, ne, ten steampunk. To je jako doopravdy kovový. Jo, teď to, já jsem říkala, tam byla kovová normálně ta čelenka. Ukaž nám to zblízka víc ty věci. No prostě tohle je jako mega cool. Jako vyklobou. Ale ten je fakt kvalitní, pěkný, hodně krásný, pěkný. Hodně pěkný. Ty bogo. To je jako fakt dobrý. To je hodně kvalitní. A cože to je? Steampunk. To je jako... Jakože normální. Víš, kolik stojí tam? Kolik? 30 dolarů.
A to je dobrá cena za to, jak to vypadá dobře, fakt kvalitní. $30. Docela se ti líbí, mi přijde. To se mi líbí. To se ti líbí, vej. Jako nosím normálně, víš, co dodali, ale bych tam přišla. To je můj bagel. A tohle už je s***, to už je taková ta plastová píčačinka. Píčačinka? A to je za 6, no, takže... No tak to je znát na té ceně, to odpovíde. No tak pozor. Aleško, volá mě Rohan. Dobu je už trouby. Ty miluješ rytíře, všechny tyhle ty pána prstenů, tak normálně, vikingy, tak já si myslím, že máš vybráno. Co Rohan? Hned bych si tady, kdybych byl malej, já bych se zbláznil. To je dvojručák. Pozraj se, neříznu. Co to znamená dvojručák? Buď to může být burger do dvou rukou, anebo meč do dvou rukou. Tak co jsi objevil? Ještě volaj. Ještě volaj. Zablast. Prý, ale kouká ti půlka pusy, jako. Jak ti to nesejí. Jako swag, víš co. A tohle se ti líbilo, veď? Mega. No a já si myslím, že by si spíš i měl jít za tohle. Ne, já nejsem Viking, já nemám rád ani Viking. Ani Římany. Ani Římany, jo, tady máme by the way, takhle. Ty máš třeba korunu. Egypťany. To vypadá fakt. To korunu, ale ta koruna vypadá hodně dobře. Jaký Římani měli meče, úplně hrozný, jako co to je? Takže ty jsi i hejter jako špatných mečů, jo? Jo, jo, jo. Tady je medúza. A tady máš to. Jít za sestřičku a za doktora. To by byla pěkně chlupatá sestřička. Počkej. Sestřička, jo. Za tebou tady vidíme krásné osmdesátky. Aerobik, všechno neonový, barevný. Tady jsou doplňky. Tady máš třeba grills. Jo, přesně všechno tohle, co tady vidíš, tak to je většinová společnost v Česku představuje, jak vypadá rep. Máš tam i kožichy normálně k tomu. Máš jo, to jako a máš pimpa, i love. Jo. Jako pimp, jo. Větší takový, ale... Co máme dál tady? Kněze, jeptišky, piráty. Máš, jsou tu piráti. A tady jsou ty, ježiš, jak se, hypízáci. Teď jsem zapomněla to jméno. Ale tady normálně hypízáci. Pustý. A tohle? Ty máš hele, fejkovej zlatý zub, koukej. Nějaký velký, ne? Hele, koukej. Já nemám ruku. Jsem pirát. Pouta. Pouta na mini ručičky, takže na děti, ježišmarja. Máro. Já si myslím, že budou normální ty pouta, jenom tak vypadaj malence. Ale mohla bych jít za pirátku? Za tuhle? Ano. Nebo romantic pirate, to se mi líbí. To jo, a to bude vypadat jinak, koukej. I když. Oni to nemají takhle jako v Česku představa versus realita, víš co? Já neříkám, že v Česku jsou špatný ty kostýmy, jo? Co? Hodně z nich vypadá jako by představa versus realita. Hodně to tak je, bohužel. Pokud nejdeš do profi obchodu teda, jo? V profi obchodech tohle je hodně dobrý. Mega. Tady tohle, to se mi třeba fakt líbí, že když chceš jít jako za kostlivce, nebo jak to nazvat, tak máš prostě takhle hezkou... Škrabušku poloviční, jako vytřpitivou. Pak tady máš strašně moc to, kostým takhle jako kolem čarodějnic, se to všechno líbí, anebo upírky, to je taky jako dobrý. To se mi líbí. Záleží na co se cítíš. Na zabijáckýho klauna. To je děsivý. To je pár ze Slipknot. Lekl by se sněvetlo, ne? Mega. No má by to fungovalo. Fakt? Mm. To je strašně dávný. Určitě. Myslím, že tady hodně, hodně holek půjde s těma dle. A to asi ani není jako žádný kostým, ne? To je jenom jako, že... To je jako kovbojka, že jo? No. Tak už jdeš třeba za... Tady jak je Texas, že jo? Tady je hodně moc těch redneků, nebo jak to nazvat. Tak všichni chtějí jít za kovboje třeba. Jako za kovbojku, že jezdíš na koni. Na Taylor Swift, tak... ne? Se chodí s tím kloboukem. No, počkej, na koho hodně? Jo, asi na Taylor. Tohle, to ti musím ukázat, protože... Jsi tam vidět v odraze. Když chceš jít za astronauta, tak máš prostě oficiální helmu a k tomu máš takhle NASA obleky, ježiš, to je super. Trochu to zase vypadá jak z Fortnite, tam je taky tahle postava. Tohle je fakt epický a bude to vypadat dobře, bude to vypadat jako dobře. A nebo můžeme jít tady za mafiány. Naživo. Mafiány. Vy jsi s mámem se tím vyfotila. To jsme ani neříkali tady. Mm-mm. My jsme normálně v Little Italy potkali... Joe Pepe Gambino.
ano, opravdovýho potomka, nebo spíš aktivní mafii. Ano, a ten, když vylezl z toho podniku, to bylo hned jasný, že ten mafián prostě místní. A je ze slavný rodiny Gambino a teď se koukal zrovna na Godfathera, že jo, takže to... Jako mega hustý ho tam vidět a hned to člověk jako pozná. Hmm. Lebo routník. Ježíš, já jsem vždycky milovala tyhle cigarety, to mi máma jednou koupila. Jsem si to hrozně přála. A koupáme cigaretu. Okay, ne, ona i svítí. Počkej, ale já měla takovou tu, že když se do ní foukl, tak ven šla jakoby nějaký prášek takovej, že dělal mlhu. Takže to bylo fakt jako kdyby jsem kouřila. Já jsem takhle prankovala všechny sousedky a Zdeníčko. Aneško, ty kouříš? A já v těch osmi. Ano, Zdeníčko, kouřím. Můžeš šít za vězně. To tohle by šel Paťas. Za rozhodčího na fotbala. A on mu je docela podobný, nechci se tě dotknout, Paťas. Ne, tenhle. Tenhle tě je podobný. Tenhle tě. Tohle jsem já, takový šel já a takhle ty. To bys byl, ty Maria, to bys byl. Wow, tady teda. Nevím, kam mám koukat dřív, počkej. Tady mají jenom masky si můžeš vybrat, tak to je. Tak tohle epic. V rámci jako, když děláš takový speciální efekty make-upový, tak tady máš ty silikony, umělý prostě, umělou krev. Cože tam máš umělý? Umělou krev. Krev. A takový ten i silikon, ze kterého si děláš různý takový ty jizvy a tak. Tady máš na to fakt všechno. Elfí uši. To není takový ten set z DMK. To ne, no, ale elfský uši. Tak to kámo, jak je? Trápne, já vím. Tak chtěl vkusit zase jako... Musíš teda trošku asi víc to, dozadu, ne? To nemám už kam. Jo, musíš teda takhle... Au, to mám krk. Aha, promiň. Nejde to? Ne. By the way, teď jsme se ocitli tady v tomhle království masek. To je úplný extrém, to, co tady všechno mají. Tohle je úplně klasická alkoholička. Mali, jak ji držíš za to? Páro. Nejde dolů. Ale jako tohle. Přes tohle koukáš? Přes to nekoukáš? Ono je přes to vidět. Nechápu jak, ale... Tak tohle je hustý. Ty voda. To je čistě jenom jako clear. Jen takhle. Ježiš, to vypadáš jak robot. Vítejte u Facebooku. NYC. Hodně dobrý tohle. Že jo? Je to dobrý. Akorát... Máš zamlží, no. Ježiš, tak tohle je strašidelný. Tohle musím říct, že... Tohle je fakt děsivý. Tohle je fakt... Nedá se to nejkratovat. Nedá? Vítejte u dnešních NYC Diary. A nejseš moc slyšet v tom. Máš hrozně velkou hlavu. Tohle mi přijde třeba úplně boží, že tady máš na výběr ze všech možných sprejů na vlasy. Všechny barvy, které si vzpomeneš. I třpitkový, tady třeba tenhle, co tam bych si koupila i jen tak. Potom hned vedle tady máš doplňky zase, nehty, lepičky, kamínky, prostě všechno takový to holčičí, když si chceš úplně doladit ten svůj outfit. A jinak já jsem zase viděla třpitivý, já nevím, proč se poslím všechno, co je třpitivý. Tohle je cool. Je, jak se to... To je moc kýč na mě. Ale tohle už ne, ale tohle jo. A víš, co si myslím, že třeba bude hustá i tahle maska jako nahoře, vidíš? Jo, tam bude, no. Ale ty k tomu fakt potřebuješ celý outfit, ne? Jakože, aby to bylo jako komplet. Já bych šla za tohle. Taky creepy. Ona hejbe to, ale... No, zkusí. Já nevím, jestli se mi tam chce dávat ta hlava právě. Potom mi říkáš potom, co já jsem tady dal hlavu do všeho. Ty máš krátký vlasy, to bude se když tak oholí ta hlava, ale já bych vypadala blbě s polečkou, kdybych měla všechno. Zkus to. Pro vás, jo? Content. No, vidíš. Řekni něco. Nejde to. Nešla to. Tak a co my vyberem teda? Tady z toho make-upu bych si koupila úplně všechno. Tady ať vidíte. Ježiš, a tady máš to barvy na obličeji, které svítějí. Tady mají úplně všechno. Korzety.
tohle to je celý ještě sekce pro děti. Takže i děcka si tady přijdou na svý. Tady máš pro děti celý Fortnite. Wow, hustý. Pro děti, a nám by se taky líbilo, viď? Tak už jsme teďkon odešli z obchodu a musím říct, že to absolutně přečilo moje očekávání. Moje očekávání bylo, že tam bude dobrý výběr, ale že tam budou tak jako promakaný doplňky k těm outfitům, k těm kostýmům. Já jsem fakt mile překvapená. Já taky, vůbec jsem to nečekal, že to umíte až takhle jako vymakaný. Viď, úplně dobrý. Jako pecka, já jsem a úplně... A nechte se samozřejmě překvapit, co budeme mít my. Ne. Vám neukážem, ani neřekneme. Ano, nechte se překvapit. Ještě mám políčeno na další halloweenský obchody na Manhattanu, který by měly být snad ještě větší, ale to už si fakt neumím představit, to už pak tam strávíš půlku dne. Že než projdeš vůbec všechny ty kostýmy, tak to jako docela zabere čas, jo, takže. Ale jako super, fakt dobrý výběr, líbilo se mi to všechno. A snad i vám se to líbilo. Já taky doufám, že i vám. Teď už ťapkáme domů za naším Bučou malým. My máme teď nově psí kamery, takže ho můžeme sledovat, co dělá, když tam nejsme. Můžu na něj i mluvit přes tu kameru a zároveň ho slyším. Ale on na to není zvyklý. A vlastně poprvé, když jsme byli teďkon pryč, tak jsem na něj zkusila promluvit hned, jak jsme odešli, protože jsem viděla, že škrábal na dveře, že jo? Jenomže on z toho chytl hysterák. On nepochopil, že ta kamera jakoby je doma uvnitř, ale on se asi myslel, že jsme za dveřma. A začal strašně škrábat na dveře, úplně tam fňukal, kňoural. A prostě celých těch, já nevím, 5 hodin, co jsme byli pryč, tak úplně schýzoval. Takže už nikdy neudělám tu chybu, že bych na něj mluvila z té kamery, jenom ho pozoruju teď tiše. A když už jsme byli teďkon pryč, tak byl úplně v pohodě, když jsem na něj nemluvila, prostě jenom spinkal doma. Tak jenom takový tip, pokud pořídíte domů kameru pro pejska, radši ať vás neslyší, a pokud to chcete zkusit, tak jenom když budete někde třeba v okolí na kafi, jo, že to jenom jako zkusíte, protože podle mě některý psy by mohly být úplně jako whatever, co to pohodě, bylo, no. Pohodě. Nebo by jako pochopili, že to je z té krabičky. Bohužel Bruč je trošku závisláček na nás asi, což jsem si nemyslela, já jsem si myslela, že Brooklyn prostě bude doma chrápat, což jako teďkon spal normálně, když jsem na něj nepromluvila, ale nečekala jsem, že to promluvení na něj udělá takovou vlnu hysterie, emocí. Tak my jsme na vás úplně zapomněli. Jak už vidíte, já jsem po hygieně a Aneška už je v pyžamu. No, tak jsme na ně zapomněli, vy. Ty jsi jim chtěla ještě ukázat svíčku? Ej, nemůžu vytáhnout. Jak to? Ale tam zandena hodně vzadu. Ale říká, ne, hele, rozloučíme se doma, já jim chci ještě ukázat svíčku. Poprosíme Terku, jestli tady dá PNG svíčku. Máme. Tady je. Já jsem totiž chtěla říct, že už je zároveň v prodeji Pumpkin Spice edice, jo. A je tam Pumpkin Spice gelík, svíčka, bomba do vany. Takže jenom, že tato edice je teďka spušená, tady tahle svíčka. Tady držíme svíčku, tak. Jdeme spinkat. Jdeme spinkat. Jdeme si pustit ten film, ne? Jak jsem včera u něho usla, já vždycky... Já mám teďko... Já mám poslední době teďkon strašný syndrom usínání. My něco jako reálně zapneme. Ukáže se ten název toho začínajícího filmu nebo jakýho toho. A v tu chvíli já zavřu oči normálně. Zůstalo včera. Víte co? Neviděli jste svíčku, já vám ukážu něco hrozně cool. Jo? Koukejte. To si našla kde? Venku, no mé. Na ulici. Těch VHS, tam bylo víc. Kam? A ona tam normálně fakt je, takhle, hele, jsem ta Klaus. A já jsem to vzala jako, že za prvý je to, za mě to je jako fakt vintage. Že to prostě bude mít za čas cenu hroznou. To nevím, ale je to strašně cool. Je to hrozně cool a vzala jsem to, že to bude mít i jako dekoraci na Vánoce. Že to postavím tam třeba takhle, jak jsme to měli. Takže to bude jako součást dekorace. A já bych to tímhle teda ukončil. Tak, no, tak ahoj, děkujeme, že sledujete a vidíme počkej, se. Počkej, ještě jsem neukázala, že máš novou věc. Já nevím. Omlouvám se. Můžu dát výpověď z téhle práce? Můžu to jakoby dát? Právě ta práce je tvůj život, takže nemůžeš. Můžu se napít po videjku. Já jsem jenom chtěla říct jenom věc, že nejsem zvyklá po bublinky, já vždycky po bublinkách krkám. A některý lidi umí krkat na povel, to víš ty. Já to neumím prostě. Já jenom vždycky po těch bublinkách. No a Mára má právě novou zálibu. A to je
Fingerboard. Můžu mít nějaký jako něco jenom pro mě. Finger skateboarding, nebo jak se tomu říká? Ano, fingerboard. Ale tak ukaž ten tak, co s tím umíš, to je hrozně hustý. Ne, vám to ukážu tak příštím videu. Protože Mára s tím už fakt umí tyčky docela. Ti to vlít na malém do jídla. Tak příště. Ahoj. Ahoj.